Do malých vesnic na jihu Srbska vedou obvykle nenápadné cesty. Asfalt byste na nich hledali jen těžko. Na první pohled jakoby ani nikam nevedli. Když ale zdejší drsné podmínky překonáte, čeká na vás velké překvapení. Když totiž zapomenete, že jste právě ujeli přes 1200 kilometrů, budete se tu cítit jako doma. Salabovi, Rokitovi nebo třeba Štěpničkovi. Nenechte se zmást, tady jsou to běžná příjmení. Jsme totiž v jižním Banátu, v českých vesničkách na samé hranici Srbska a Rumunska. Čeština je tu slyšet na každém kroku. V obchodech, na úřadě, doma a nebo ve škole. Češi tu totiž žijí už 200 let. Od doby, kdy bylo potřeba tuto nehostinnou oblast osídlit a pradědečkové dnešních obyvatel se nechali zlákat a založili vesnice Češko-Selo, Běla Crkva nebo Kruščica. Dějiny české obce Abliánské od roku 1837. Založení českého Abliánu v roku 1837. Abrián byl založen za panování dobrotivého císaře rakouského a krále českého uherského. A tyto listiny zdaleka nejsou jedinou památkou, která připomíná český původ. České tradice se tu udržují mnohem víc než ve kdejakém českém městě. Víte kde a jestli vůbec máte doma babičku od Boženy Němcové, tady ji mají určitě stejně jako další české knížky, čítanky pro děti nebo zpěvníky. Děti se tu normálně učí češtinu ve škole a na rozdíl od mnoha českých školáků, tady patří mezi nejoblíbenější předměty. Prostě si nějaký 30 žáků, který byl... Mají zájem vyučovat české jazyk. Umíte ještě dnes alespoň 3 lidové písničky, zdejší děti s tím problém nemají. A když je veselo, tak nakonec ani dospělí ne. Podívat se do České republiky alespoň na výlet touží snad úplně všichni. Podaří se to ale jen málo komu. Oblast totiž patří mezi jednu z nejchudších a tak tu cestování není na denním pořádku. A kdo už měl to štěstí, pro toho to hodně znamená. Zpívali jsme, chodili jsme, vodili nás všade, kde mají ty zámky, to pěkný to bylo. To mi byla první jízda, kterou jsem jela do světa. Už byli tuty naše z českého sela ve Čechách, tak já jsem byla na operaci kolena, takže jsem nevýpadný tam. Spíš než výlety, tak místní chodí do kostela. V minulosti si ho sami postavili a veškerá výbava uvnitř je jak jinak než česká. To svatého Václava nám darovala česká vláda. Čech. To darovali, já myslím z Brna, že je to darovali. Většinu dne ale lidé tráví prací v sadech nebo se starají o domácí hospodářství. Trhy s potravinami jsou tu totiž jen dvakrát do týdne a tak se spíš vyplatí mít doma pár slepic a nějaké to prasátko. A ještě jedna věc, kterou nikde jinde nenajdete. Místní hřbitov. Nemusí vás vůbec dojímat, kolik lidí tu už odpočívá. Někteří tu totiž mají hrobku a přitom jsou ještě naživu. Ten mladý chlapec zahynul za autem. A oni mu udělali zlatko, ten prostor. A to je tatínek i maminka, oni jsou ještě živí. I když je právě toto možná těžko pochopitelné, je to jedna z mála věcí, ve kterých se od nás obyvatelé českých vesnic v jižním Banátu liší. I tak ale při cestách nezapomeňte, když do Češko-Sela, Kruščice nebo Běle Crkvy autem překonáte zhruba 14-hodinovou cestu z České republiky, čeká tu na vás jedna velká rodina.